Mami, ahoj, pozdravuji tě. Mám tě moc rád, těším se, až sem přijdeš. Tak mi dones ty tousty, hrachový polívky a klobásu. Prosím, děkuji. A mami, je tady docela smutno bez tebe. A chci domů za tebou, tátou, Kačenkou, Nelou. Chci vidět i babičku, i Mirka, i dědu. Všechny. Vyrobil jsem hezkou kočičku, ti ji ukážu. Mám se tady hezky. Docela. Ale je mi tady bez tebe smutno, tak doufám, že přijdeš. Myslím na tebe. Posílám ti hodně pusinek a pozdravuju tebe, Nelu, Káťu, Maggie a babičky s dědou. Tak ahoj. Nebo ještě ne, ještě ti něco řeknu. Moc mi chybíš. Chybí mi všichni, ale to je asi nejvíc. No, chybí mi všechno. Prostě tady nechci být. Tak doufám, že se brzo uvidíme. A posílám ti pusu, jo? Tak ahoj, mami.